Tak čau, já jsem Honza Tvrdík a dneska bych vám chtěl povědět něco takového malého stručného o Nextra Smile panelu a nějakých dalších jakoby podobných nástrojích. Tak jak jsem se k tomu dostal? Znáte tady někdo komponente? Používáte to někdo? Takový krásný, přehledný web docela novej. Kde jsou Adony? Znáte to, to je super, tady tento zná, to je znalec. A teďka já jsem se koukal na ty rozšíření pro Tracy, protože tam bylo to Forms a Tracy je zvýrazněný, což nevím proč. A tak jsem se koukal na to Tracy, proč to zvýrazněný. A teď jsem zjistil, že Nextra Smile panel je vůbec nejpopulárnější rozšíření pro Tracy. A to jsem jakoby nepochopil, jako těžce. Protože já jsem to používal naposledy před 2 lety a pamatoval jsem si to, jo, to je jenom tohle, a pamatoval jsem si to takhle. Pamatoval jsem si to, jako, že to je to rozšíření, co se musí vypnout, aby prostě nedělalo problémy, protože to vždycky se to rozbíjelo. A jsem říkal, jako to jsou ty lidi dementi, že to prostě všichni instalujou a pak jako jim to dělá problémy, to je nějaký divný. Tak jsem se na to podíval, ty jsem zjistil, že před pár lety to Hrach opravil a že už to nepoužívá tento session, který způsoboval problémy a že si ty maily ukládají na disk, což je super. Tak jsem se v tom začal trošku hrabat, abych teda, že když už to teda ty lidi používají, tak by to taky mohlo fungovat pěkně. Protože kromě toho, že to dřív strašně padalo, což už teda bylo vyřešené, tak to pořád vypadalo tak nějak divně a byly tam nějaký scrollbary. Já jsem nikdy nepochopil, proč tam jsou ty scrollbary navíc, to vlastně nejsou potřeba a celý to bylo nějaký polorozpadlý. Tak jsem na tom zapracoval tvrdě a přitom jsem poslal asi 19 issue a pull requestů do Tracy, protože jsem zjistil, že očividně panely pro Tracy a 100 lidí nepíše, takže tam bylo spousta takových drobností, co se dalo zlepšit. Takže ve 2.4 taká je spousta vychytávek pro Tracy, co se týká jakoby právě panelů. Například jedna z těch věcí je, že ty panely se renderujou samotný, až když jakoby jsou vidět. Jo, takže předtím to bylo, že tam měli hromadu těch panílků, různý ty DB events a nějaký sessiony tam byly a DI container, jo. Ale všechny ty panely se jakoby vyrenderovaly hnedka. Teďka v Tracy 2.4 už se jakoby vyrenderují, až když jako na ně najdete tou myší. Takže trošku vám to ušetří CPU procesoru. Jo, takhle to dopadlo. Je to teda jakoby velmi jednoduchý jakoby panílek v podstatě, kde vy si přepíšete, jakoby nastavíte si mailer v nete, že to má používat ten mailer z toho Nextra Smile panelu, který jediný, co dělá, že místo toho, aby ty maily někam poslal, tak si je prostě uloží na disk. Jo, a k tomu je tady takový panílek navíc, který to umí zobrazit. Jo, ty klasické funkce, to jsou, takže tam vidíte nějaký textový náhled, je tam HTML náhled, můžete si podívat na zdroják toho, umí to pracovat s přílohama a tak. Jo, vlastně taková jednoduchá věc na ladění mailů. Jo, instaluje se to triviálně, prostě řeknete nete, že má používat jako mailer ten file mailer. Nastavíte někde, kde se ukládají na disk, že jo, ty vlastní maily. A řeknete Tracy, že má vykreslit ten panílek s těma mailama. Jo, co je na tom super, takže to funguje jakoby strašně snadno pro ten lokální vývoj, že se prostě přidá pár řádků do konfigu a začne to vlastně fungovat. Není potřeba nastartovat nějaký software, protože já už používám hromadu softwaru, tak vždycky musím nastartovat ty různé věci a teď chcete poslat ten mail na tom lokální, zjistit, že jste si nenastartovali ten lokální SMTP server na to. Jo? Zase když to jsou ty online věci, tak se musíte někde registrovat, pak když to posune, tak se musíte přihlásit, jo? A jsou s tím jakoby komplikace, což mi vadilo. Na druhou stranu to má i nevýhodu, že když třeba máte tenhle, kdybyste tohle chtěli používat jakoby nejenom pro lokální vývoj, ale chtěli byste to používat i na nějakém staging serveru, na nějaký betě, kde prostě zkoušíte tu aplikaci a nechcete tam ještě mít živý SMTP server, například kvůli tomu, že chcete mít založených, já nevím, 100 testovacích účtů a nechcete kvůli tomu se registrovat na seznamu 100 nových testovacích e-mailových adres, nebo prostě, jo, tak chcete tam mít taky ještě jakoby fakeový SMTP server. Jo, tak je problém, že tím, že tady je vázený jakoby na ten Tracy bar, jo, museli byste na té betě vidět ten Tracy bar, takže byste tam museli mít nějaký způsob, jak se zapnout debug mode, tak komplikuje se to tím, že prostě museli byste vidět debug mode, a tím, co na staging serveru nebo betě, jak tomu říkáte, typicky máte jako primárně, běžíte v produkční módu. Kromě toho tím, že to teda používá ten Tracy bar, tak je takový drobný problém, že když děláte
jakoby věci, co jakoby vracejí třeba jenom JSON. Já jsem třeba takhle dělal dlouhou dobu na aplikaci, co je prostě jenom apíčko a není tam žádný presenter, který, tak a když nejsou presentery a vrací se jenom JSON, tak ta trace je dost chytrá, že vám ten JSON rozbije, že jo. Takže když to vrací JSON, tak se ten traceable vlastně nikdy nevyrendere a vy se na ty maily nemáte, jak pořád. Takže potom musíte přidat jeden fake presenter, co zobrazí prázdnou stránku, jenom abyste viděli ten mail panel, že jo. Tak to je takový trošku nepraktický. Jo. Co se týče alternativ, tak hodně jakoby nástrojů na tohle jsou na desktopu, jako je jich fakt hodně. Třeba Macaři používají docela ten mail catcher. Jo, pak to je nějaký taky nebo fake SMTP server, SMTP for Dev, to je zase něco na Windows. Tohle je něco, tohle se vypadá docela pěkně, to je napsaný v Nodu, že pustíte, takže to je dobrý, aspoň, že to je jakoby přenosí napříč platformama. Takže vám to nastartuje SMTP server lokální a nějaký port, kde vám jakoby spustí nodovou appku, kde si to můžete proklat, to je docela pěkný. Tohle jsem používal já. Zjistil jsem, že to, co jsem používal já, to je tohle. To je úplně to nejhorší ze všech těch nástrojů, jo. Úplně prostě ze všech těch, co jsem prošel, tohle je podle mě fakt to nejblbější, jo. A to jsem používal já, jo. Tolik nástrojů, já jsem si vybral to nejhorší. Ale jako ono to vlastně fungovalo dobře, jo. Ale prostě musel jsem vždycky ten nástroj najít a ono to nemá v názvu SMTP, takže je to strašně těžký. Ne? Já vždycky dělám SMTP a pak si vzpomenu, že ten týpek, který toho názvu nedal, aby se to dobře hledalo. Jo, ale problém jakoby tady těch desktopových řešení, proč jsem jakoby od nich opustil, je jednak, že to je potřeba jakoby na každém počítači zvlášť instalovat a konfigurovat, že typicky každý z těch různých fake SMTPů používají různý porty a teď si to každý z vývojářů, včetně jako různých kodérů a tak, si to musí nainstalovat ten nástroj, nastavit si správně v konfigu tu správnou konfiguraci toho maileru, aby se to posílalo, že jo. Aby se to poslal na ten konkrétní, co on použije na té jeho platformě, na ní to přenositelný mezi platformama. Jo. Další samozřejmě problém je, že tyhle desktopové nástroje jsou typicky nepoužitelné právě na tom staging serveru. Jo. Třeba podle mě, kromě ten, co to jsem ukázal, ten docela pěkný, ten nodovej, tak ten by podle mě šel, že byste na tom stagingu nastartovali ten fake SMTP server a na nějakém portu si rozběhali jakoby tu appku, to by zrovna šlo. Ale typicky ty desktopové prostě jakoby nejdou použít na tom stagingu nebo betě. Tak to je takový nepraktický. Ale existují docela pěkný online alternativy, které jakoby tenhle ten problém řeší. Jo, jedna asi podle mě nejlepší vůbec, co je, tak je Mailtrap.io. Používá tady někdo Mailtrap.io? Jo, pár lidí to tady používá. Jo, Mailtrap.io je fakt docela pěkný. Největší problém je, že to je prostě placený. Kromě té jakoby fakt hodně osekané variantě, která je free. A free znamená, že to má, že tam je jako jenom jeden inbox. Jo, takže pokud máte třeba víc aplikací, tak se vám to tam všechno motá. Bude se vám tam motat jakoby blbosti, co posíláte z lokálu s tím, co máte z té bety. Jo, nemůžete ten free sdílet právě mezi více lidma. Jo, takže ta beta, jako ta free verze Mailtrapu je taká jako smutná docela. No, jakože pro jednoho člověka na lokální vývoj, to je podle mě je docela pěkný, ale jako jinak je si potřeba to podle mě platit. Jo, kromě, jo, to je tady tohle. Jo, že to umožňuje právě, že když je ta zdarma verze na nic, ale když to zaplatíte, tak je tam jako ten inbox sharing, že si můžete zakládat různý projekty, různý týmy. Jo, ten inbox typicky na té betě si nazdílíte právě s tím týmem, jo, že to můžete poslat, že k tomu mají všichni přístup. Je tam nějaký email forwarding, jo, takže vám to může z té bety posílat, ty maily přeposílat i na nějaký reálný mail. Jo, docela pěkná feature, kterou tam mají implementovanou. Že oni na ty maily, co tam pošlete, rovnou pouští nějakou spam a blacklist analýzu, takže vám to hodí nějaký score, jak moc jste jako to podělali s tím mailem, jak moc je šance, že to skončí v nějakém blacklistu nebo spamu. Jo, takže to vlastně zachytíte strašně rychle, ještě dřív, než to jako reálně někam začnete posílat na reálný SMTP, tak oni už jako tady na tom pouštějí ty spamové analýzy, abyste viděli, jak přibližně vychází to score. Jo, a třeba nějak změnili nějaké formulace nebo nějakou magii, podle které ty spam filtry fungují. Jo, alternativa jakoby k tomuhle tomu v podstatě placenému, kromě té osekané verze Mailtrap.io, tak je debugmail.io. Debugmail.io je hodně jakoby jednoduchá věc, ale vlastně ono nic jako ty složitý věci nepotřebuje, takže vlastně to je všechno, co chcete. Rozhraní je fakt jednoduchoučký, jo, je to teda zdarma, jo, můžete si tam založit, kolik inboxů chcete, umí to taky ten email forwarding, že vám to ty e-maily přepošle na nějaký skutečnou mailovou adresu, jo, umožňuje to ten inbox sharing, takže si nastavíte, že do nějaký toho inboxu mám přístup jako víc lidí v týmu, typicky jako všichni, že jo. Jo, takže tohle je podle mě, tohle my třeba používáme na té betě teďka nějakou dobu ten debugmail.io
a jako funguje to docela, docela dobře. Že tam chodí ty maily a tam můžeme potvrzovat ty, že jo, ty registrace těch testovacích jakoby, účtů. Místo toho, aby jsme lezli do databáze a tam to změnili, tak skutečně někdo zkusí kliknout na ten odkaz. Takže my víme, že ten odkaz, jako, že se na něho dá kliknout a že to, ten proces, jakoby, tý, to potvrzení té registrace funguje. Nebo když zkusíte, jako někdo zkusí skutečně restnout to heslo, tak ten mail prostě přijde tady, jo, na nějaký ten testovací účet. Jo, takže to je pěkný. Jo, jinak ten mail panel, jo, tak ten je podle mě fakt super na ten lokální vývoj. Právě proto, že se to jakoby nainstaluje a funguje to jakoby všem napříč platformama, je to hnedka po ruce. Jo, takže na takový ten lokální vývoj je to podle mě super. Nějaký další informace o tom, jak to třeba nainstalovat, jsou samozřejmě na GitHubu. A já jsem taky na Twitteru a na GitHubu. Nějaký otázky? No, já nevím, používáte ještě na to SMTPko, třeba tady někdo něco, co jsem tady ještě nevyjmenoval? No, je to fakt hromadné. Xampu je nějaký mail to disk přímo v Xampu. Předkonfigurovaný, ten funguje jako docela jednoduše. Jo, takže to prostě uloží na disk. Uloží to na disk jako textový soubor. Jo, ono tam je zabudovaný bez tak něco z toho, co se je. Ale je to možné. Jo, tak dík za pozornost. No, ještě? Jako, co to vlastně přesně řeší? No, já vidím, jaký mailové aplikace odeslala. No ne, řešíš to, že řešíš, já nevím, testuješ posílání mailů, ale nechceš posílat reální maily. Nebo jo, ale ty maily dívat prostě ručně. No jasně, ty se musíš podívat, jako, že ten mail došel. Jako ty těch use caseů, na který potřebuješ tohle, je typicky několik, buď je přímo jakoby ladíš toto posílání těch mailů, a druhá věc je, když už jakoby funguje to, jakože to jakoby funguje to posílání mailů, a chceš si třeba na té bytě založit účet, tak dá založit účet a ono to pošle někam, ten registrační mail. Ale ty nechceš zakládat nový e-mail na seznamu pro každého toho testovacího uživatele. Tak ti to jakoby pošle do nějakého shared inboxu, jestli to zkontroluješ, takže víš, že ten mail došel, že tam je odkaz, na který se dá kliknout, že ten e-mail není rozpadlý, že má dobrý spamový score, klikneš se na něj a ten zkontroluješ, že jakoby funguje ten proces tý potvrzení té registrace. Jo, ale může tohle začlenit do nějakého do něčeho automatizovaného, aby se nemusel ručně dívat, ten mail došel. Ale tohle je jako jenom na ruční práci. Yeah. Jakože někdo se zakládal issue na ten mail panel, jestli tam chci přidávat nějaký nástroj na testování, já jsem říkal, že to je úplně jiný use case. Na testování mailů jakoby v unit testech nebo nějakých, tak si normálně mokneš ten iMailer a prostě to, jako, to není důvod někam posílat, ale potřeba nějaký jakoby chytrý. Jaký ten online služby? Třeba ten mail. Myslím, že ten debug mail tento nemá, ale ten mailtrap.io má apičko. Takže teoreticky bys to mohl zkusit poslat na něj a apičkem se na to zeptat. Tak to jde. To teda, my to tak nepoužíváme, protože vlastně to vůbec ten mailtrap. My jsme ho používali, už ho nepoužíváme. Takže ten jde používat teoreticky, kdybys psal jakoby víc integrační testy na maily, tak myslím to, aby si zmoknul ten iMail, skutečně zkusíš poslat na reálný SMTP server, ten jejich, a pak se apičkem i na něj zeptat, že s tím to došlo. To jako neudělat. Ještě, ten panel teda zobrazuje všechny maily, co se odeslali, to znamená, když třeba odeslám maily přes Rabbita, přes konzoli, tak to... To jakoby nahrazuje, to je jakoby implementace netmail a email rozhraní. To znamená, že všecko, co pošleš jakoby přes ten mailer, tak on ten mailer jediný, co udělá, že místo to, aby se napojil na SMTP server a řekl mu, tady máš mail, tak řekne disku, tady máš mail a dá to na disk. Dobře, takže když se to odešle přes nějakou konzoli, tak pak když na to presenter, tak tam je uvidíš, ano. Jo, to znamená, jo, to je taky jako, že když prostě máte to nějak přes fronty, že jo, což my taky teďka máme, tak prostě normálně, dokud si jakoby do toho konzumera, že jo, dáváš, injektuješ to správný, jakoby ten správný mailer, ten, co to ukládá na ten disk, ten je vlastně ten jeho, tak to bude fungovat v pohodě. Normálně v tom presenteru pak právě uvidíš, že ten mailer je zpracovaný. Všecko? Ještě dotaz, teda, když přes to frontu pošle na těch 1000 e-mailů, tak potom v tom baru mám 1000 e-mailů a když se chci zbavit nějakého bordelu, tak se vůz na ten a zbavit ty maily s tím. No to je teda jedna možnost, ale jinak tam jsou delete tlačítka, je tam delete all. Ještě jo. Jsou tam i žudlíky na to. Jo, jsou tam žudlíky na mazání mailů. A ne, že by to byla jako pokročilá feature, ale jako implementovali jsme žudlík na mazání mailů. Jo, to je. Ještě. Jo, nahoře. Jo, je tam delete, pro jednotlivý e-mail je tam delete all. Ve výchozím to, je tam nastavený nějaký limit na počet mailů, který se zobrazil. Myslím, že ten výchozí limit je 20.
A v tom jaký konfigu tam můžeš dát jiný číslo, takže to můžeš takhle třeba. Ale... Takže to jako tam můžeš poslat milion mailů, tak by nemůže, že jo? Protože na disk prostě to je takové, že tam pošleš. To bude vždycky o hodně řádu rychlejší, než asi jsem výpíčil. Nic, tak to je všecko ode mě. Díky za pozornost. Čau.